Čau lidi, já jsem Honza a tohle je Maty. A dneska to bude horse challenge. Dohodli jsme se, že zadáváš první, takže zadej nějaký něco lehkého na rozehřátí, prosím tě, jo? Třeba tam přes ty trubky. Tak já tady zadám prácu. Tak jo. Jo, jasný. Prácu na rozehřátí, jo. Tak jako ty jsi říkal na rozehřátí. Nemusím vstát, že ne? Musíš. Ty jsi pičovala, ty jsi to nevzal. No tak prostě ano. Tak jo. Takže, já zadávám flow. No. Takže, two-hander, turnvault, z toho konga a reverse. Yeah. Turnvault, konga a reverse. Vyvolekáme a zadávám. Ne, vole, žádný přitvrzování nebude, vole. Pohod by si měl dát. Hej, kámo, co tohle... Nemusím to ustalit, že ne? Musí. Kurva. Nemusím to ustalit, že ne? Musí. Ty jsi jenom pokus háje. No, no. To je tak, když neumíte ustávat celý flip. Čau lidi, takže jdeme změnit spot tady s Batym. Tamhle na krásný břišťátko. Teď jsem já. A řekl jsem si, že se tam wall spin na obě strany. Easy. Hezky. Tady splněno. Vli, jaký beko furt? No tak, tak beko, no. Jak myslíš? Jak myslíš ty beko jeden? Hele, aspoň budu dělat, že nad tím přemýšlím. Jo. Mám. Ty vole, tak to nevím, jestli dám kámo. Tak kámo. Necháš nos? Já se netrefím těma rukama, hodím ruky. Tak pojď, vole. Můžu jít standing? Ne, s rozeběhem musíš. Kámo. Standing je lehčí. Ne. Ale už jsem se tady jednou rozsekal. Kámo, zůstaň mi dal špičky. Nejde, máč? Kámo, já se fakt bojím na... Nejde, máč? Okay. Jo, a s Baty jsme se ještě domluvili, že se může jít ten, že můžeš s rukama dopadnout na 4, anebo do rolu. Tak, dva pokusy máš. Zkusím dát na nohy, já už jsem to tady skákal na nohy. Tak. Ve sajfli 360. To je švejt, jo, to dá. Takže, ne, já to umím. Jo. To jenom na kroku, to se nepočítá jako ten, jo. On to nedá. Jo. Tak se předveď. O, jo, špičky, ale jako... Děkuji, jo. Dám se ještě sám pro sebe, pro mé srdíčko. Další pokus. Který nemá. A tohle se počítá. Tak jo. Ale ještě pro sebe si dám jako takový pokus. Sám jako. Ale když jde jako jak na to sám. Rozumím.
Tak to byl pěkný. Tam si trošku jako... Co se probořil? Ale dobrý, a zadávám. Takže. Tak. Ještě, že nosím helmu. A má očko. Kámo, tak jsi se hezky rozsekal. To je začátečník a ty to neumíš. Jo, what the fuck, co tu mám, kámo? To je kost? Ty vole, kámo. Počkej, jo, nešaj na to, kámo. Ty vole, to je kost, čum to na to. Jo. Ty, co to je? Pokračujem po přestávce, krátké přestávce, krátká pauza. Co třeba? Co třeba? Lazy ho třeba, když máš ten tu. Okej, okej. Lazy ho. Hej, kamo, to je fakt ještě. Tak. Jo? Já vím, co to bude. Ty vole. A my dopasem na jedna, druhá, musíš znova. To se dělá. Ne, kecám, dobrý, zadáváš. Tohle? Ne. Okej, pojď. To je škoda, on nespadnul, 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 nespadnul. Kámo, mě pojďám trochu hodat. Váš. Dobrý? Kámo. A pět kliků. Jako i se zaskunutím, jo? Jo. Kámo, počkej. Teď na to maty. Zoubluce tam. Zpátky. Tam. Sem. Tak. Půjdeš se zemlustit. To nevadí. A větlinku stlesknu tím. Bez přestávky, musíš rychle. Dělej. Jeden. Dva. Nedá. Nedá. Halo. Máš druhý pokus. Musíš to dělat celý znova. What? Yes. To klouže ještě víc. Dobrý kámo. To bylo vás. Prvěte nenad... Ale já si fakt narazil kosteč. No jo no, pane Vojtek. Kámo, to nedá. Hoši, uvolil jsi se rozbil ten přístroj na cukrovku. Kámo, mě to ještě víc kouzalo než bez toho. Hej kámo. Mohl bych se tě zeptat, co tvůj táta říká na to, že jsi začal dělat parkour? Co to říká? Jestli se zabiju, tak až za mnou nechodím. Asi nedáš, kálo, protože jsi se tam moc velký. Hej, co jdeš dělat? Hej, to si děláš srandu, kámo, co to bylo? Jsi na to moc velký. Ne, kámo, kašlu na to. Mám R-ku. Kupou underbar. Potom tady. Tenhle trik, nevím, co to je. To je, to jsme, to jsem mě, jako, já možná vím, jak se to jmenuje, ale... A pak ty jde na to. Kamu, underbar, tenhle gate, jak se jmenuje. A underbar 360. Jo! Erko! Pojď underbar! Ne! Pojď ještě, pokračuj, ještě gate. Dělej, dělej, pojď gate. Ty jde pitomec. No tak jo, no. Já hodím na druhou stranu. Chvilka zamišlení.
Už vím. Prej, už vím. Ale nevím. Není to flip. Na tohle si beru dva pokusy. Není to flip, že ne? Ronda Beko. Cože? Je to Erko, je to Erko. A teď už nám zbývá zadat jedinou věc. A Maty je tuhej. Jo, ale jako dá to. Jako zaškobrtl jsi tam. A ještě na druhý pokusy to zkusím ještě líp. Jo, ty jsi vlastně dal dva pokusy, aha. Tak asi jo, ale vem si, že to zase půjčí, protože jsem to dal na 4. Řekli jsme, že můžu na 4. Jo, tak pojď. Jo, tak teď to bylo dobrý, tak teď to bylo dobrý. Pojď, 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 pojď. Dáš to? Jo. Tak tomu se říká card full. Kámo, ale... Zadáváš. Jako moc mě to nebolelo ani. Jo. S druhou rozseknou nohou. No to je pravda, ale pojď můžeš. Pojď na to, baby. Dobrý. Ten. Kámo, to stejně dal? To si děláš srandu? No, a jenže teď mě čeká něco. Ale mě se chce taky. Takže teď přichází úkol, že jde Honza skočit cartwheel. To jako normálně na judečku skáče, ale tady to ještě někdy neskočil. Jseš na mě zlej. Kámo, ale dobře. Pojď to ještě jednou, kámo. Horse, skákali jsme. Ale dobře, kámo. Hej, za jak dlouho jsi to naučil? Už nemůžu. Za jak dlouho? Jo. Zkoušel jsem to 6x. 6x? 6x. Za rok. 3x na jurečku jsem to zkoušel, 2x tam na tom hřišti a teď jednou tady, vlastně 2x. 2x, no takže... Takže 7x. 7x, no. Takže díky. Jdeš to nebo ne? Asi. Okay. Aspoň to zkus. Takže, tady Matyáš Vojtek, syn slavného Pepi Vojtka, prohrál horse challenge. A teď si jde odpíkat svůj trest. Dámy a pánové, vyhrál jsem svůj první horse challenge na mém kanále. Bylo to dost jako... Ne easy, jo, protože fakt to easy nebylo, jo, ale bylo to taková odechová prostě horščení, kdy jsme nezadávali žádný těžký triky, teda kromě toho cardfullu, jsme fakt nezadávali žádný těžký triky. Bylo to spíš takový odechovej horse challenge, takovej prostě jako pohodovej, kde jsme nezadávali žádný těžký triky. Já si myslím, že kdyby se Maty jako hodně hecoval, že by mi prostě třeba Kikdy Moon zadal backflip na zemi a tak, jo, no, což mohl. A Korka by taky mohl zkusit, jo, takže by mě vyřadil docela lehce, ale tak věděl jsem, já se s váma loučím a dál bude revanč s panem Vojtkem. Jo a tímhle videem oficiálně vyzývám Horse Challenge Jakuba Mauersbergera, jeho kanál máte v popisku videa, ale nechci, aby mu to nikdo říkal, jo, nechci, abyste mu to vyříkali, ty, kdo vidíte tohle video, nikdo mu to nepište, ani mu to neříkejte. Chci, aby pod tuhle Horse Challenge napsal jenom on, napsal, že buď to přijímá, nebo ne. Je mi jasný, že nejspíš prohraju, ale chci to jen tak zkusit, jen tak z hecu, třeba tam hecnu nějaký novej trik. Problém je, že všechny triky, co umí on taky a on umí i mnohem lepší triky. Takže bohužel nejspíš mu nedám ani jedno písmenko, ale nevadí, třeba tam hecnu nějaký novej trik. Chtěl bych teda při jeho horse challenge, mohlo by to být, já nevím, tak za měsíc třeba dohodneme se ještě na přečtený termínu, pokud mi napíše po tohle video, ale mohl bych tam zkusit třeba už rondat backflip 360 nebo něco takového. Cartwheel třeba taky bychom tam, nebo beat twist a twist a takovýhle už těžší věci, ne úplně pro lidi, co začínají. No, každopádně uvidíme, Jakube, jestli mě vidíš, tak po tohle video napiš, že přijímáš nebo odmítáš. A já vám děkuju za sledování tohle horse a mějte se hezky. A Jakube, příště
seš na řadě ty.